hráčem utkání je zvolen dvoubrankový Adam Karabec. Adame, gratuluju, takhle se splácí trenéra důvěra. Děkuju a určitě jo, protože mi trenér dodal sebevědomí a cítím, že mi věří, takže jsem rád, že jsem mu to mohl takhle splatit. Jak jste si užíval hrát od začátku? Tak bylo to super, jsem rád přesně, že trenér mi dal tu důvěru a že se můžu dostávat do herní praxe a zlepšovat se. Pojďme postupně k těm brankovým příležitostem. Tu první jste si v podstatě vypracoval sám a potom jste nekompromisně zakončoval. Já si to úplně nepamatuju, já jsem to tam nějak naváděl a Viktor si dobře odskočil, tak jsem mu to dal, pak to tam nějak propadlo a zakončený, už se mi to vykulilo přímo před brankářem, tak jsem to jenom zakončil a to druhý bylo v podstatě podobný. Tam jsem dostal výbornou přihrávku, myslím, že to byl Otenžího a ten mi dal skvělou přihrávku, Kuchtiš mi to přeběhl a já jsem tam byl sám a taky už jsem v podstatě jenom zakončoval před golmanem. Překvapilo vás, jak moc jste tam sám, protože o Hradci se ví, že dbá na defenzivu a dnes tomu tak úplně nebylo. Já jsem to říkal, myslím, že u té druhé příležitosti to bylo úplně, to vůbec nevím, já se na to ještě musím podívat, ale vůbec nevím, kde jako všichni byli, najednou jsem se tam ocit sám a ta první, to tam to propadlo, tak tam myslím, že jsme to udělali dobře, trošku jsme měli štěstí, ale to druhý na to se musím podívat ještě. Vzpomněl jste si i na závěr zápasu proti Sevě, kde jste velkou šancí naopak pohrnul, že je to i taková omluva dneska? Určitě, my jsme se o tom bavili s trenérem, já jsem to nenes dobře, protože jsem věděl, že jsme hráli dobrý utkání a že ta šance byla velká, mohli jsme sbírat body a jelikož vím, že nejsem úplně hlavičkář, tak jsem se na tom soustředil až moc a prostě se mi to nepovedlo, ale trenér řekl, ať prostě jedu, makám, ať na trénincích je to pořád to stejný a že šanci dostanu, že mi věří a já jsem rád, že jsem mu to mohl splatit. Dnes jste se skvěle semkli v deseti, vy jste tam předvedli takový kroužek, takové kolečko na začátku druhého poločasu, to nebývá úplně obvyklé. Tak my jsme v podstatě po tom vyloučení úplně nevěděli, kdo kde bude hrát, aby jsme to nějakým stylem někde nechyběli, takže jsme si to tam řekli a hráli jsme tak, jak jsme mohli z deseti a jsem rád, že jsme to zvládli.